Oh. Naja, raus bis sie Auto, voilà. Geht to sa loni, aj tohle? No to je jedno. Vezmi to tak, jak... Jo, je to zelený. Ještě jedna. To jsem potřeboval, abych si mohl vyrobit medicínu. A dokonce dvakrát. To je ono, tak se mi to líbí. Konečně nějaká hra, která vás neolečuje sama. Dohoří tě, jak tam vylezu. To nejsem já, tady nikdo není. Do prdele. Jak sem vylezu? To prdele. Tady mám možná... Doufám, že tady taky nebude kobra, tyjo. Ty vole, kolik vás tady je? No jestli po mně začnete střílet, no tak... Budu si muset vylít někam nahoru. Tak, ukažte se mi pěkně. Headshot. Tak se mi to líbí. A tebe vůbec nevidím, takže... Asi na tebe nebudu ani střílet. Ah, náboje. Super. Co to bylo? Cash? $8. Mám aspoň nalízátko. No, počkat. Musím vůbec až semka? Asi jo. A, pěkná výška. Dělo. Mimo mohl klidně aj se střelit. Tu věž s tím. Já to jsem to viděl teda. Success. Ale já to nechci slidnout až. Dolů. Jako úplně zbytečně právě. Hele. Kde to je? Tady to je. Beautiful, co? Nevadí. Seashell, aha. A zelený listí. To se bude vždycky hodit. Nebo tak, jako zelený listí, no tak. Prostě tam byl zelený list na tom, takže já tomu tak budu říkat. Relik? 250 XP a nový level. Ještě si půjdu zaplavat na chviličku. Takže tady nic nenajdu.
Tak to jste mi pěkně nasrali. Zelený list tady najdu, jupi! Tady je to. Nejde ani vidět. Aha. Škoda. Hunting combat. Do řidi. Jo, ještě další dvě místa. Což je dobře. Lehčí tu study. To nic. To taky nic. Co ty, co tohle? Damage před explozema a tady je samý granát. Já nevím, mně je to prakticky jedno. Tohle mi bude užitečný. A další relik? A nechcípne. No a co s tím budu jako dělat potom? Krve jak zvolá, on prostě nechcípne. Tak to. Hlavně potřebuju náboje. $3, jupí. Nemám to autíčko. A tady nic nenajdu? Červený to nic. Co je tohle spíš by mě zajímalo? Dobře. Kdo by to neudělal za 250 xpa? Tyjo, tolik lišti tady! No, já se tam asi nedostanu. Protože to je úplně někde jinde! Cože? Cože? To si děláte prdel, však jsem tam vjel do toho. Takže počkat. Já jsem vlastně tady řekl mezi tím, se mi to neuložilo nebo co? Nebo jestli tady ten respawn. Půjdu se podívat znovu k tomu kanonu, protože tam jsem si naposledy vzal ten relik. A vypadá to, že tam není, takže to je uložený. Tak se mi to líbí. A
konečně musím dojet za tím bláznem. Ale ještě vidět kam a... Smrknu na tu mapu. A jenom si stavuje. Tady má. Dobrá tedy. To je listí. Dobře, květů. No, jdu vám pomoct. Wow. Lol, jsem nějaký přesnej teďka. Alus, no. Zdár, kluci. Hey bro, I need to talk to you. Thank God you showed up. I owe you one. No, tak to dík. To jsem nečekal. 150. Kde seš? Tady někde. Jo. Jelej, lootuj. Jo, pořád mě zajímá... Ty vole. To jsou písničky. A už tam za chvilku budu. Jakože dal po svých, jo? Hezky. Rogalo je tady do... je tady aj do konce. See anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows. Don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that's it. Dr. Bernhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm there. Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? I am, distilling a batch later today. What? Oh, you... You mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. Yeah. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. No, konečně. To bylo dlouhý pátrání teda. Daisy. O, zbraně.